Takže nacházíme se u Litovského hrádku a díváme se na jeho novodobější přístavbu, potom zámeckou, která proběhla. Hrad byl postaven při Brodě v krajině na začátku 14. století. Jde vybudovat magister Donč. Já nikdy nevím, co to znamená, ale takovouhle historii tady máme popsanou. Takže stále se tady díváme na zámeckou stavbu. Dnes je tady hotel, restaurace a hrad je bohužel v rekonstrukci, takže se tam prý nedá dostat. Hrad vidíme tady. Nad námi hrad stával na skále, byl vlastně centrální hrad, je tady ta část. Na nádvoří potom bylo, který vybudoval v 16. století, jako další opevňovací část hradu. A to přestavby jsou spojené s jménem litovského župana Ludovíta Pekryho a úsilím Balašovců, to je právě tady ta novodobější přístavba. Takže teď se natáčíme hradní nádvoří, pouze z pohledu bohužel prostě do hradu mě nepustili, když jsem tady požádal hotelu. Takže teď se díváme na hrad. Nikdo jsem tam, kam se nesmí. Díváme se na hradní stavby, které stály na centrální skále prostřed a byly vlastně prapůvodem hradu. Tady vidíme jezírko před hradem, který se rozkládá tamhle. Vlastní hrad na skále a zámek potom, který byl po roce 1803 už jediný on po požáru obnoven. Tady vidíme takto na skále v rybníčku. Tam. Tak to je celkový pohled na malebný hrad. Údolí hrad byl vodní, takže proto tady se do dnešních dob také nějaká voda dochovala. Samozřejmě, že vodní příkopy byly potom zasypány, když se stavěl zámek a tady v okolí vidíme ještě další skály, i tamhle v lese. Teďka se tady legálně dívám, kousek dál, než jsem díval předtím ze zámeckých staveb. Dívám do nádvoří hradu, vidíme tamhle horní věž. Zřejmě k ní postavil možná palác, já si přesně nepamatuju plánek. A tady vidíme potom takto obranou hradbu, která vybíhala do takového půlkruhu na konci skály. Tady vidíme hradební zeď a zámek. Když si hrad obejdeme, do něj je vstup zakázán, protože tady probíhá pod zástupou Evropské unie rekonstrukce. A píše tam, že to je soukromý majetek, vstup je zakázán, to je majetek toho hotelu, který se rozkládá v areálu hradu. Tak si nafilmujeme hrad ještě takto. Na skále a k němu přistavený zámek tamhle s opěrnými pilíři. A my se nacházíme kousíček od Tater. Bohužel tady v tom místě, kde jsme teď, Tatry neuvidíme. Tamhle vidíme dokonce snad dochovalý původní trám. A opět hradby novodobé, nebo ne novodobé, nově opravené okolo celého vnitřního areálu hradu. No jasně no. Takže tamhle někde v dáli, asi tak 30 km, teďka nám krásně vyrazla Kryváň. Takže tamhle je slibovaná a oznamovaná Kryváň, ten Kryváň. Jsme od toho 30 km, možná, že by to šlo tam zajet, ale v tomhle vedru ty kopce jsou šílenství. Mně by se to teda líbilo, ale je to pro namaha nějaký západní Tatry, proháče. Tady se přesunu pohledem na Tatry nízké, kde tady může být v zákrytu nebo tam. Spíš zákrytu je chopok. Včera jsme ho viděli lepší.
Takže tady tudy, průvan proti nám se valí zpátky, vcházíme do areálu hradu Likava. Je to takto skalními schody se samými přístup do areálu. Byl to strážní hrad, který stál při cestě z Liptova na Oravu. Byl centrum královského majetku a později sídlo šlechtické stolice. Takže nacházíme se v areálu hradu, který dal postavit magistr Donč po roku 1335. Hrad je částečně takto zakonzervován. A dokonce, když probíhaly jeho právě rekonstrukce, které tamhle zřejmě dole vidíme i jejich součástí, tak se do hradu dalo jakoby potají vlézt tím vchodem skalním, kterým jsme sem přišli my. Vidíme, že tady některé místnosti jsou i zastřešené, teda novodobě samozřejmě betonem, což bohužel trošku kalí dojem z hradu. Dál si můžeme říct, že objekt zabírá prostor horního hradu, byl v roce 1431 až 34 v rukách husitské posádky. Po té husitské posádce hrad drželi Hunňádyovci, kteří pevnost rozšířili o dolní hrad, na který se zřejmě díváme teďka. Horní hra samozřejmě potom stojí tamhle nad námi. V druhé polovině 15. století, počas panování Matěje Korvína, na Horním hradě byl vystaven gotický palác okolo ústředního dvora. V roce 1528 je Likavou jako součást majetku Zápolkovcou dobyl generál Kacaněr a Ferdinand Habsburský hrad potom daroval liptovskému županovi Ludovítu Pekrimu. Ten několikrát se vyskytuje tady na místních hradech, toto jméno. Takže teďka se nalezáme v Dolním hradě. Díváme se na místa, která se v současné době rekonstruují a jsou tudíž pro veřejnost nepřístupná. A pohled na Horní hrad s opěrnými pilíři. Takže tam se díváme, že hrad je v současné době zavřen pro veřejnost. Tam se díváme nahoru na palác, kde vidíme, ještě takto vystoupí prevét zřejmě, který je přistává na Krakorcích. A tady se díváme na místo původní vstupní věže. Vcházíme na místo Dolního hradu. Znovu od brány se díváme na takzvaný Severní palác. Na jeho monstrózní stavbu. Takže opět předhradí spodního nádvoří se díváme na prostor hlavní hradní věže, která stává takto tady. A můžeme si ještě říct, že roku 1651 získali pevnost Tékeliovci, kteří však Lietavu dobitou roku 1670 císařským vojskem pro účast na proti Habsburském přísahání ztratili. Máme to místo, kterým jsme do hradu vešli. A vyšli jsme sem takto na nádvoří. Teď se půjdeme podívat na Horní hrad. Bojem poškozený hrad byl potom nouzově opravený a po kurdských vojnách roku 1707 se stal obětí demolice. My se teďka nacházíme opět v tom stejném severním paláci. Nacházíme se v jeho patře. Tadyhle vidíme krb, který takto ústil tady skrz zeď někam nahoru. A nalezáme se v paláci, kde má vlastně nově podlahy vybudované, v současné době betonové. Stále se jedná o ten stejný palác. Zřejmě bude mít ještě třetí patro, protože nad náma opět se nalézají betonové překlady. Teďka se díváme na takzvaný jízdní palác. Vidíme zde nějaký zřejmě rezervoár na vodu. Tak to vytesaný do skalního podloží pod námi. A vstupujeme ještě do východního paláce.
paláce na hradě byly teda celkem tři, pak tady byla ještě hlavní věž. No, no, já jsem viděl. A teďka jsme v dalším patře paláce, toho prapůvodního, kterým jsem byl jako první. Opět vidíme krb. Takto ve stěně. Ještě očouzený. Nad náma už zřejmě není nic, ale je tam také střecha. A nějak tam si ještě díváme směrem k hlavní věži, kde bývala. Vidíme tady takto ještě sopouch komínový ve zdivu, který byl ponechán do dnešní dob. A tamhle opět na zdivo jednoho z paláců, který tady byly tři a mezi nimi se nacházeli nádvoří. Takže se opustili hrad Likavu, tady k touto skálou jsme prošli ven, akorát si řekneme, že podle pověsti hradní pán za pomoci svého sluhy zde nechal vykopat díru, do které ukryl hradní poklad. Ovšem potom během války padl, sluhu předtím jako jediného svědka zabil a hodil do studny, ale tudíž jakmile sám padl, tak už nikdy nikdo nezjistil, kde se ten poklad nachází. My se nacházíme v opevnění vodního zdroje, který bylo přístupný z hradního vlastně nádvoří tady touto skalní průrvou opatřenou schodištěm. Tak a teďka jsme zepředu vchodu do hradu a náš palác, kterým jsme se před chvílí nalézali. Okolo hradu vedla takováto cestička. Tadyhle se ještě podíváme. Takto okolo vstupu současné brány, která je opatřená mřížema, směrem na původní vstupní bránu, která takto má tady opěrné pilíře, zdivo hradební, které ji obepínalo. Tady je nějaký okrouhlá baštička. Tady vidíme podložení ten klády a půjdeme dolů. Takže když jdeme na hrad, tak se buď přidáme.